určitě, ale teď musíme nejdřív pojít. Nebyl jsem poblíž jejího domu ten večer, co byla Maggie zavražděna. Byl jsem ve svým bytě a hrál jsem karty se svým právníkem. To je zvláštní, protože jeden ze sousedů nám dal váš popis s tím, že vás viděl utíkat z jejího domu. No a co? Znám nejméně 20 lidí u nás v klubu, na který by se můj popis hodil. Vážně? A všichni mají i hlas jako vy? Stejný hlas. Proč by měli mít stejný hlas? To je on. Ten hlas jsem slyšela z pokoje paní Sondersové.